Takže ahojte lidičky, vítám vás u dnešního videa a já vám ukážu moje Pokémony karty. Teď to je můj takový, takhle to vypadá zezadu. A ukážu vám první. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A teď nemám moc doplněný, no, jak vidíte. A já vám některé můžu prodat, já dělám takový krámeček. A pak tady mám ještě málo místech, protože mám hodně Pokémonů. A ještě mám plno takových mám ještě plno na půdě u nás. Mám takhle to celý zaplněný, takže se ani nepokouknete, ale uvidíte tam jenom ty desky. A já vám to někdy můžu i natočit, jestli chcete. A to jsem dělala takhle, teď jsem dělala jeden den, ale do večera jsem to dělala. Tady mám plno krásných, ale nevím, no. Vím, že ale brácha nedělal. No, ale teď všechny jsou moje, no, to víte. A brácha je má taky, ale nemá teď, to má hrozně málo Pokémonů. Ano, s těma Pokémonama se dá dělat takový ty záložky, já to umím a můžete přijít. Pokémonovaný záložky, to byste nikdy neviděli, ale já nevím, ale já myslím, že jakože jo, že jste to věděli, že to máte rádi Pokémony, i já